Milovaní, tak, tak rozděluju takové ty naše posuzování, to vytahování těch třísek, těch druhých z toho oka na takové tři roviny. Ta první je, že my vykonáváme soudečky, pak ta druhá rovina, že vykonáváme soudy a úplně ta třetí, ten nejvyšší jako stupeň je, že vykonáváme rozsudky, ty soudečky, to je to, že tak jako mezi řečí řekneme, viděla si, jak vypadá? Ta má hrozný účest, co? Ta je hrozně oblečená. Viděl si prostě, jaké má auto? No, to je hrozný prostě. To je nemožné. To jsou takové ty naše všední soudečky mezi, mezi řečí, aby s řeč nestála, tak to říkáme. Ono to tak nevadí ani kvůli těm druhým lidem, ale my svoje srdce zanášíme prachem, zbytečností, odpadem. A nám to brání vnímat vedení boží lásko. Ta boží láska se tam ztratí. Ty soudy, to je, kdy už vynášíme takové, já myslím, že on to udělal proto a proto. Já si myslím, že ona tam šla z toho a z toho důvodu. To máme takové ty soudy, já si myslím však, je to pravda, ne? Neřekl jsem žádnou lež, nic špatného, že? A my se tak jako pomaličku povyšujeme nad toho druhého člověka. Já jsem ten, který ví. A ještě chceme být zajímaví vlastně před těmi druhými lidmi. Vynášením těchto soudů. Tam si myslím, že je ten průšvih v tom, že my se v 99% mílíme. A nevím, nevím, protože nám to jde velmi těžko tady na této zemi, když zjistíme, že to nebyla pravda. Jednak jít a omluvit se, jednak jít a dát to na správnou míru. Nevím, nevím, jestli to budeme jednou mít tu odvahu říct tváří v tvář na věčnosti těm lidem. A pak jsou takzvané rozsudky. Ten člověk je zlý, ten člověk je hrozný, ten člověk je prostě nemožný, s tím člověkem nechci nic mít. To jsou naše definitivní rozsudky a to nic nevypovídá o tom člověku, ale hodně to vypovídá o tvrdosti našeho srdce. Tak prosíme dobrého pána, aby nás chránil. Sami to nedokážeme, protože jsme slabí a hříšní. Aby nás opravdu chránil před jakýmikoliv soudečky, soudy, rozsudky. Protože nejhorší na tom je, že my ztrácíme vědomí Boží přítomnosti. Že ztrácíme prostě lásku k našim blížním. To je to, co křesťana dělá křesťanem.